jste to vy, tak přijdu. No. Jo. Takže já vám to vysvětlím, kdybyste se tam autem, tak takhle pojedete a opravdu po levé straně budete mít tu hlavní vrátnici. Jdete teď, já se nemůžu soustředit, když mě natáčí. Dobrý večer, je pondělí 8. listopadu, sledujete regionální zpravodajství České televize. Vzhledem k tomu, že ministr spravedlnosti Otakar Motejl ve své funkci zůstává, bude rekonstrukce kabinetu pokračovat podle původního plánu, tak jak slíbil premiér Miloš Zeman. Jan Němec a Světlana Zárubová, Česká televize. Dobrý večer, máme pro vás páteční události. Hezký večer. Ne, dobrý, já tady mám ten monitor, akorát jako, když mi ho kluci posunou trošku, tak to bude lepší, no. Dobrý den, já jsem Větovská Světlana. Dobrý den, Petr Švec, editor. Tak pan Lukáš vám dá mikroporty, abyste byli slyšet. Mikrofon, jo? My tady obvykle míváme jednoho hosta, tak i pro nás je to vlastně premiéra, Petře. Proč to nevysíláte? Neodvádím pozornost. Já se k tím nahrávkám nebudu vyjadřovat, já jsem podal trestní oznámení na policii a já vám říkám, že je to kontinuálně kampaň a považuji to za skandální. Ano, skandální to určitě je, pokud vám to nevadí, že vicepremiér vlády je sledován a údajně nahrával pana vicepremiéra. Ale pojďme teď se bavit o tom obsahu. Já se nechci bavit o obsahu. Já se nebudu bavit o obsahu. Znáte redaktora Marka Přibyla? Ale já znám plno redaktorů.